Tak jdeme všechny najednou, aby se neříkal, že tě vybrzám neteplo. Tady s konečným pozval, abyste se o něčem domluvili. Je to bylo před dveřma a já nevím, jak to dokážu. Je nás málo. Tak jsem si myslel, že se tu o tom poradíme. A na okrese taky už chtějí, aby jsme tu měli vlastní správu. No tak se nebojte a mluvte. Proto jsme tady. To myslíš jako národní sbor? Ne, městský správní komisi. A to si prej máme sami navrhnout. Aby som bol, pretože sme si zvolili to Pavla. Je to z nás najdlžší. Všetky ho poznáme ako statočného chlapa. Ja som teraz za neho. Aby to zastúhľadal pana práv. No, ja síce proti správcovi nič nemám, ale myslím, že komisár by mal byť jediný. My nebudeme predsa žietať s každou maličkosťou zajímať na tým. Ticho, a čo tu návrhy? Budeme o nich hlasovať. No tak teda vám děkuju za důvěru. Ale já nevím, jestli to všechno sám dokážu. Já bych si schodil ještě někoho, aspoň 2 nebo 3. Třeba tady do Janka. Nebo tamhle, komínek. No tak, se někdo. Ale hej, veď na to myslím ještě nikdo nezaučil. Tak třeba konečný. To máme Havel. A kdo je pro? Ale, ne, díky. No tak vám ještě jednou děkuju, a jsem se jmenoval, až se budou cestu. Tak to jsme udělali, nebo jak je to tak? Když to na okresce potřebuji, tak jo. Chudinka duše nešťelně startaky. A kdo si to hned říkal, že jsme dračí na tu schůzi. Hlavě na to legrace. Škoda. Akorát, aby nám tam ještě vrazili nějakou funkci. To bych je taky zclak, dělat jen tady perlíka. A teď máme to nejdůležitější. Je. Nějakou výpomoc na polní práce, co ten tepla dostaneme. Musíme si stačit sami. Ale jiná v ruky neodpadnou. A co bude s polem a co patří k chalupám, kde ještě nikdo nebyli? No právě to je to. My musíme taky střídit. A třeba to zjednáme Němce, ne? Daj pokoj, člověče. Buďme rádi, že jsou odtěl to pryč. Jak to tedy budeme dělat? No jak? Vlastníci střídí každý sám a tomu ostatní všichni dohromady. A to ne. To je přece nesmysl. Odleď, budeme dřít na cizí. Jeden bude dřít víc než druhej a nakonec dostaneme všichni stejně. Jednoducho, co má ruky a nohy, musí dát. A kdo je pro to zase? Nebo výsledky pro něco lepšího? Ale já tomu nerozumím.
Co si tady vymýšlíte? Odeš? Co si vymýšlíme? My právě tak rád. Já ti to teda tohle řeknu česky. O to, co ještě nikomu nepatří, se musíme postarat všechny dohromady. A s tím si dělej, co chceš. Je to tak? No tak myslím, že jsme dohodnutí. Ano, Pavlasovi se to pěkně říká. Člověk nestačí ani na svý, ale ještě hrát na cizí. Mámo, dej mi něco taky. Mám nějaký prostředku. Jsem si kafe, nebo je tam vyčený místo. Co? Dej mi jedna koska, když přijde domů na malo. To je to pravda. Já nevěděl, že to je pravda. Já ani nevím, jak to taková dělá, až přijdeš na okres, tak se jich tam drží. Jen aby si smlouvával na něco, co tě potom bude mrzet. A jejde, 3/4 to už je byla pryč. A abyste věděl zrovna, kde přístaj. A to ty mi říkáš. Tak si tam proto skočil, on je tam nový rebel. A kde je ten starý? A nic se neptejte. On nic za to kopně, když zakopne. Máte dekret a papíry? Samozřejmě. Tady. Děkuju. Prosím. Děkuju. A tady o té vraždě ještě nevíte nic? To máte těžký. No, uvidíme. A co vy? Máte už lidi? Ale tepak. Budu se muset povohydnout po nějakým Němci. Tady kdo si neseženou ani nohu. To víte, jsou žně. Ani, i za nám obec, hladný jako vlk. Je pokusy hledaných potop, to taky je, jako tady. Hledáte. Tím krudo. Postavy vyšší, hladky hnědé,
Oči hnědé, nos normální, louky žádné, ústa souměrná, zuby celé, dlášky znamení žádné. A teď si ho hledej. Co je člověče, který nás nejde? Řekni mu to. No bez všeho, vždyť je to pravda. No řekni, kdyby byl nejradši, kdyby to měl každý rok napsaný na čas. No to ne, ale stačí mateřský znamínko. Nebo tetování, jako je SSáci podle mne. To je Frančku dobrý zařízení. Já vím, to by se ti to chytalo, viď? Tak si se zvednem, cesta už je poledne pryč. Cesta už je poledne pryč. Když jsem přišla, To sami, necháme a považujeme na to, když rozdíl. Jedno k druhým. Od večera bude všechno památa. a že jsem ostatních nepřišla ani noha. Vy jste si to přece smluvili, ne? Když mají svůj rozum, Šup, šup. Dej, hladej. Že
Auto na vodu, teplo ze zemi, city v pilkách, tohle budem jedno ráno mít. Mám 100 důvodů, nic se neděje, mám tě plnou hlavu, plný vid. Všechno brání mě, ty mě to nutíš a bez mrknutí půjdu mezi lidmi z práce voz. V létě v zimníku, v lednu v košili, cesty na víkendy, autokros. Mít láskou sluděme. Jdu před váš dům a zvonky zvoním v okolech sousedů. Žít jako kaskadér, být láskou sluděme. Žít jako kaskadér, být láskou sluděme. Láska má, je láska má, určitě je sílu dá. Kdo ji nezná, ať to zkusí, láska je věc kouzelná. Když mám takovou večery, začnou se mnou čerti šít. Celý den jsem jako ve snách, jenom s tebou si už být. Tenhle obraz dobře znám, často bývá dobrý rám, bojím se chvíle té, rám bude stát. Láska je jak vína číš, nesmíš přebrat, dobře víš. Když znáš víru, můžeš smát se, a když ne, tak uvidíš. Tenhle obraz dobře znám, často mívá dobrý rám, bojím se chvíle té, rám bude stát.
nohách máš 1000 mil, stopy déšť a vítr směr. A můj kůň i jasně přesto znamení. Těch 1000 mil a jeden směr a jeden cíl. Bílej dům to mají výstavení. Je tam stráň a příknej sráz a s mámou celý věřej dětským snům. Těch 1000 mil a jeden směr a jeden cíl. Jeden cíl a nejsám. No. Podívej se, co on to dá, já má taky prášku, ty vole, a brečí, že nemá peníze. Kde byli? Co? V nohách mám 1000 mil, teď mi zbývá. To všechno vyjádří, on to všechno dělat nebude. A on to dělat nebude, to říkám. Ne, on to dělat nebude, on to říkám. Jo, jej, musím to dělat. Koukej, všechny hodím. Všechno vyjádří. Ne, on to dělat nebude, to vyzvarká. Ale on už to dělat nebude. Prosím tě, je to říká. Co? Ať mu uklízíme. Cože? No a co vám uklízíme? Co? Běž. Jeden cíl, ten starý známej, bílej dům. Jeden cíl, ten starý známej, bílej dům.
že ani jednou v životě nesmím vyloučit. Že co jsem měl, to jsem opustil, jen proto, abych viděl svět a kraj. Zklamání větší jsem snad nezažil, tak mě nezajdu dál. Vím, že cestou někam musím dále jít. Vím, že ani jednou v životě nesmím vyloučit. Říkat, co jsem ho jak dítě znal, koho nebyl jsem požádal. On mi na kolena přikázal, ať mi pak povídal. Když víš, že cestou někam musíš dále jít. Když víš, že ani jednou v životě nesmíš vyloučit. Zpátky si tomu, co jsem opustil, teď, když jsem viděl svět a kraj. Zklamání větší jsem snad nezažil, teď vím, že doma je ráj. Vím, že s tobou někam musím dále jít. Vím, že ani jednou v životě nesmím vyloučit. Řemeslo zlý a starý mám. Těžko se líbit bude vám. Mě nikdo z lidí nemá rád. Pro úřad můj jsem prosím kat. Řemeslo zlý a starý mám. Snad jednou odpustí mi Pán. Má práce nutná mi lakví. Řídil komu a i můj syn. Ruce měl konek svázaný, na očích šál do dnesu král. A jako zbor chor trkavčí. Ruce měl konek svázaný, na očích šál a já se bál vykonat práci opravčí. Sedraný šat a drsná tvář. On trochu krát a byl kožhář. Byl pozdní večer, první máš, šel spát a zde s ním stál. Já jeho kam. Černý prámen z obrázku, pak dokola. A jen to končí. Černý prámen z obrázku, já povinnost svou vykonám. Dřív může přijet, teď opravčí. Zloděj a kat, osud si tvůj rád. Otec a syn, zloděj a kat, osud si tvůj divně hrát. Otec a syn, zloděj a kat, otec a syn, zloděj a kat, otec a syn, zloděj a kat.
vážit. Ty člověk má plný malý tášku, vole, a on mi to to je, když je zrovna. A my to asi určujáme. Ruce mám tak smutný sen. Máma víš, že Volejme, jestli se nasral, já jsem si tě měl sledný od mých vole. je teď sama, doma nemá nikde stání, abych prej se za ní Vzpomínám si dobře na to krásný ráno, když se námě otci lehce s Bohem dal. Otec říkal mi, že mám osudu sám, abych celý život do svých rukou vzal. Kdybych šel nejrychlejší větrem zále letět chtěl bych jako
let. Nemohl bych pro nás nic jiného dělat. Budeme teď nám vyprčet, vole. Ale on tady má nějaký věci. A to všechno vyhážu ty věci. A ty mu tady nějak co jsi říkal? Aby si šel do IT. Aby jsem si dělal IT. Jo. Jsi šel do Zalacara? No, ty to ukázat. Jo. To mě to ukázat, že můžeš nastavit. Ještě jde nastavit u mě. A potom si si ho nastavit. Máš můj. Mě bojí ty čuráku, ty vodozečky. Jsi magor, to by si zboží na řezníka, to je něco. Skočím a skočí se ne, ty blbec. Srmět, ty vole. Vidíš si mlát. Jsi taková banda božou, tady ty vole zjíš, ty vole. Myslím, No tak držu vole. myslím parta Voždol. Jo, všichni, jo. A se ťáhnu, čau. Co říkáš ten snou? Ne? Jsem nebyl. No a? Ne, to mi čísto byla, mluváš, znáš, já mu to hodí plínu. Co ti to hodíká? Jsi idiot. Co? Ale zahodli ztracení ztracení. Tak tohle, to byla... Co ty to děláš? Tak mě vezmu, to je pokojí, ty vole. Uklízej. Co uklízíš, no, že mě to nosil, ty vole. Šarně k tomu dělej, ty vole. Ty vole, tě prdele, ty. Co ty děláš? Víš, že to děláš? Co, omlouvám. Ty vole, budeš klidu, kurva. Já jsem chtěl, ty se uklidni, já žádnou prdele, Ty vole, budeš klidu. a potom neuklízím, bude rád, ne, ty vole, to má vůle. Co ty ani nelubíš? No a co? Já mám co? Hovno. Ty vole, kolik to
Budete slušný. Já se slušovám. Budete slušný. Já se k vám slušný. Ty vole, nebo se zase. Ty vole, Váďo to bude. Milan, ty vole. Co bude, čo? Když se Buď v pohodě, ty vole. Co to tady za bordel, ty vole? to další to dá do přízku. Vidíš. Já mu to upíjím. Hej Milan, jako, já tě mám rád, jo. Já Ale ty ty vole, vole, ale... ale nedělej mu tady bordel, ty vole. Teď ten moment je, jo, já budu tu uklízet, vidíš, a to je jeho možné, já budu... Ty vole, ale... Ty to bude důležité. Já mu to uklízet. Ale on to... Should have found